Jak se kohout Pepíček stal Behemouthem? Pepíček měl kouzelnou transformační láhev. Když do ní napsal, na co se chce proměnit, láhev ho hned přetvořila. Pepíček chtěl být žralokem a tak chtěl napsat Great White Shark. Jenže napsal Behemoth a vůbec si toho nevšiml. Sotva do láhve vlezl, proměna začala. Pepíček vyrostl do obřích rozměrů, až byl větší než celá laboratoř. Láhev se pod tlakem rozpadla na kousky a Pepíček prorazil stěnu, protože dveřmi se už dávno nevešel. Musel se prodírat ven pralesem, který pro něj byl malý. Když zabořil hlavu do řeky, chytil obrovskou piraruku a piraňu. Rozkrojil je na plátky a udělal si z nich pikantní pikaňu. Pak skočil do vody a řekl si: To je paráda, žádná potvora mě tu nechce sežrat. Jenže v tom se z hlubin vynořila Godzilla. Pepíček se ale nezalekl. Z pusy mu vyletěly 3 lasery a Godzilla padla. A protože pro Behemoutha byla jako malý mravenec, Pepíček ji prostě snědl. Plaval dál, rybičky mu vplouvaly přímo do tlamy. Jenže s nimi se objevil i Megalodon. Ale pro Pepíčka byl jen jako malý roháč. Najednou se zjevil i obří žralok z hry Hungry Shark. Ten naopak považoval Pepíčka za maličkého mravence. Pepíček se proto radši rychle vyškrábal na břeh. Megalodon mezitím vystrčil hlavu z vody a spolkl celý panelák, který távě opravovali dělníci. Panelák zmizel v jeho chřtánu jako v černé díře. Pak se Megalodon potopil hluboko do Deep Night Zone, protože na světle by nepřežil. Tam snědl obrovského kraba. K Pepíčkovi mezitím přiběhli jeho kamarádi. Slepice Kokanka, slepice Okurka, krocan Kvído, andulka Pepíček Sušenka, ukecaný papoušek Figo, pes Hemi. Pepíčku, jsi obrovský, musíš být taky moc silný, volali. Pepíček se zamyslel a podíval se zpět do laboratoře. A tehdy uviděl svou chybu. Místo Great White Shark napsal Behemoth. Všichni se rozesmáli, skočili do jiné láhve a schválně tam taky napsali Behemoth. A hned byli stejně obrovští jako Pepíček. A tak se všichni proměnili v gigantické Behemouty, kteří brázdili prales. Konec.